Toto je čtvrtkilová zlatá cihla. Před rokem jsem ji kupoval za 266 tisíc korun. Dnes má hodnotu 384 tisíc korun. Já za chvíli půjdu a zakopu ji na pole. Řeknu vám proč a dokonce vám řeknu kde. Toto je druhý díl Business Reality Show, ve kterém dokumentuju vznik dvou nových firem. Jedna je zaměřená na fyzický produkt, pálivá omáčka, druhá je technologický startup. A já bych vás chtěl touto cestou strašně vzít sebou, abyste měli možnost sledovat vznik něčeho z ničeho. Obě dvě firmy stavíme tak, aby měly možnost v budoucnu mít hodnotu stovky milionů korun. A nebo je druhá možnost, že při budování těch firem zbankrotujeme. Ať to dopadne jakkoliv, v obou případech budete mít možnost se něco přiučit. V minulém díle jsem vám vyprávěl příběh o tom, jakým způsobem jsem dostal nápad na založení firmy na pálivé omáčky. Vyprávěl jsem vám také, jak jsme se potkali s mým novým business partnerem Martinem, který je zároveň velice úspěšný podnikatel, vede 3 úspěšné firmy, 1 IT firmu, 1 distribuci klimatizací, 1 firmu na nerezové bazény, zároveň do toho je developer. Pokud jste to neviděli, opravdu doporučuji se podívat i na první díl, protože spousta lidí mi píše, že to je strašně inspirativní video a já si to taky myslím. Jak jste viděli, cihličku jsem zakopal někde u Štramberské truby mezi Kopřivnicí a Příborem a kdo chce, může si tam běžet ji vykopat. No a kdo chce vědět, proč jsem ji tam zakopal, tak ještě může chvilku zůstat u počítačů, u telefonu. Můžete mít ten nejlepší produkt na světě, ale pokud jste začínající firma a nikdo o vašem produktu neví a nikdo se o něm nedozví, tak samozřejmě si ho ani nikdo nekoupí a to vy nechcete. A pokud nemáte třeba moc peněz na marketing, nemáte miliony na to, abyste si kupovali reklamy, no tak jedna z nejjednodušších a nejzákladnějších marketingových technik je svezení se na trendu. To znamená, ve chvíli, kdy Kazma zakopal auto a milion korun k tomu, tak není nic jednoduššího v této fázi pro začínajícího youtubera udělat nějakou parodii na toto téma, protože se o tom baví celá republika a vy tak máte možnost přitáhnout pozornost lidí, kteří by se vás za normální okolností vůbec nevšimli. Kazma to samozřejmě dělá velice dobře a každé takovéto video o jeho videu samozřejmě mu přihrává více sledovatelů a takže pokud ho chcete podpořit, běžte, pošlete mu SMSku. Výborně toho teďka využil například Janek Grubeš, který si založil nový český kanál a hned jako první video tam dal parodii na Kazmu, kdy zakopal koloběžku Lime a rozdává milion, myslím, že běloruských rublů. SMSku, kterému tam máte posílat, přesměroval na charitu, takže udělal i dobrou věc. Já jsem se samozřejmě na to místo vrátil, tu cihličku vyhrabal a šel jí prodat, protože potřebuju peníze do startu podnikání. Náš cíl tady vlastně ani není někomu rozdávat peníze. Naopak si myslíme, že když někdo získá peníze velmi rychle, tak je zase potom rozfrcá a udělá ho šťastným jenom krátkodobě. Podle mě daleko lepší je někoho naučit ty peníze vydělávat. Takže pokud se chcete dozvědět, jak začít podnikat, aniž byste měli ze začátku nějaké prostředky, jak si vybrat své podnikání, v jaké fázi našeho projektu my teď jsme a jaké kroky jsme museli udělat,
postupně, tak nevypínej toto video a sledujte dál. Dneska je natáčecí den, natáčecí a fotící den, jo. Máme připravené asi 10 receptů a budeme postupně fotit fotky produktové, ať máme co potom dávat na sociální média. Ty vole, to je jak celé ráno tady. Dobré ráno. Dobře, jsem to naletil. No už je, už to je. No ještě ne, ale jako teď. A vypadá to dobře. Na spálení. Jo, ne? Jo. Kamera bude. Co se to jako? Já neumím. Ty si to přilep. Já ruky prv. Ale chtěl jsem ti ještě k tomu podnikání, jak jsme se o tom bavili, k těm nápadům, protože nápadů je vždycky spousta. No. Mě na tom zaujalo ta věc, že jako nepředpokládal jsem, že to jsem věděl z našich rozhovorů, že jste prostě byli největší YouTubeové hvězdy v nějakém období, kdy se to tady, kdy se tady rozjíždělo. Bavili jsme se o tom, že je to prostě těžké, aby to člověka bavilo celý život, aby potom natáčel jako videa pro malé děcka, že to je to člověka v určitý věk už přestane nějakým způsobem bavit a motivovat. Ale zaujalo mě právě na tom svém biznesovém nápadu to, že si to měl poměrně pěkně připravené, opravdu jakože šel z dohloubky, zjistil si, jak to fungovalo v podobných případech, měl si nastudované to video o té strýrači, přesně si prostě věděl, jak se to začalo šířit vlastně mezi lidi tím, že to byl zajímavý a dobrý nápad a když jsem prostě viděl, že to vždycky přijde mi, že to vždycky zkoumáš v souvislostech, že si z toho internetu zvyklí neomezovat se jenom na to Česko, ale vždycky se podívat na Ameriku, podívat se na Asii, jak tam něco podobného zafungovalo, tak v tom vidím obrovský potenciál. Co nevím, jak zvládneme a s čím ani já nemám zkušenost, a myslím si, že možná to bude znamenat, že bychom měli v určité fázi toho projektu se ještě s někým poradit. Pokud se rozjede špičkově Česká republika, my budeme potřebovat expandovat do zahraničí, třeba na úroveň celé Evropy, a samozřejmě nebudeme to chtít dělat zemi po zemi, protože když budeme vědět, že ten nápad je v České republice vyšel, tak není důvod, aby nevyšel v těch ostatních zemích, takže tam potom bude potřeba asi kapitál a bude potřeba někoho ze zkušeností, kdo umí rolovat vlastně tady tyhle ty myšlenky do úspěšné v jedné zemi, kdo je umí narolovat do souběžně do všech těch zemí. Myslím si, že tam možná budeme muset oslovit nejenom nějakého investora, ale možná i nějakého velkého partnera a možná nadnárodního partnera s takovouhle zkušeností, který by nám s tím pomohl. Tak samozřejmě máme teďka v téhle fázi máme oba dva 50%, takže asi se ani jeden z nás nebráníme prostě pustit nějaké procenta, kdyby měl někdo nějaký investor prostě zájem a viděl v tom potenciál, takže pustit do toho za nějaký kapitál plus zkušenosti asi ne. Já jsem si určitě říkal, že ano, že bychom měli začít jako s těma tvojima procentama takhle je dělit a no pak se budeme mrknout na ty moje. To je co za barák tady to? Tady jsme udělali na 1000 metrech pozemku, který jsem koupil, tak se postavili takové dva. Jsou to v podstatě jakoby rodinné domy, každý z nich má 3 bytové jednotky plus ateliér, aby jsme naplnili znění stavebního zákona, protože když by byly víc než 3 bytové jednotky, tak by to byl v podstatě bytový dům a ten má přísnější normy. No, takže tady ten už je komplet prodaný, pronajatý. Tady ten vedle, jak by jsme. Myslím si, že budoucí investory by mohlo zajímat taky otázka rizika, protože tady o pozemek dál je nám v podstatě stejný barák zhořel. Škoda je tam 4 miliony.
ale pojišťovna se nemá k tomu, aby to uhradila. Takže není to podnikání vždycky taková úplná sranda a občas jsou to bezesné noci a i ztracené finanční prostředky, když se to nepovede, tak já doufám, že ta omáčka to teďka všechno zalepí, no. To je zlaté vejce. Jo. Tady natáčíme takovou jako reality show o tom vzniku toho produktu. A tak jsem si říkal, že tě můžeme i do toho zakomponovat jako nějak, že ty, protože jsme se bavili přes Instagram nějak, jako že máš do toho gastra taky nějaký den. Že děláš něco s pizzerkama, my vám vlastně budeme mít tu palivou omáčku nějak, jakože prostě by se to dalo třeba nějak jako spojit. No, tak. Určitě. Spíš já jsem to vůbec zatím nepochopil, o co přesně půjde. No. Takže kdybych mi to třeba líp popsal, tak já fakt si dokážu představit vlastně, jak bych ti mohl třeba vám pomoct. No to není úplně omáčka, je, není paliva, je to fakt trošičku jako složitější, ještě to nemůžu říkat. A jasně, jeden z našich cílů je se dostat na pizzerky. Prostě do pizzerky, aby si to lidi začali dávat na pizzu. To není úplně v Česku běžné, že si někdo něco dává na pizzu, občas už začínají být nějaké dipy. Ale prostě my to chceme prostě dostat do stavu, kdy to. No a o jakém vlastně množství pizzerek se bavíme, když ty máš nějak jako... My jsme vlastně ten projekt začali před 3 lety, začalo to první jednou pizzerkou a teďka momentálně za ty 3 roky jsme dostali se vlastně díky tomu, že furt dělám obchod já, tak na 200 pizzerii plus minus. Aha, to je slušné. Už jsme i v Karlových Varech třeba, Varnsdorf, nevím jestli co říká, Liberec. Vlastně i Plzeň třeba, Praha taky a vlastně takhle ty větší města i kolem a hlavně Morava tady, takže. Co je nádherné místo tady? Když se podívej na to, kde bylo tady, na Valné, Dořovické. Tam na vrchu je Štramberská truba, tam to není vidět. Tady je Štramberská tady škola, tady je ta jeskyně Šipka. Jeskyně Šipka. A kamenárka dole. Kamenárka dole, tady. Takové místečko a tam vzadu. To tvoje místo je tam ty bílé baráky, tam to. To je všecko, to je všecko tvoje. To všechno je prodané, to je všechno prodané. Už to prodal. Aha. Ty ale nebyla to žádná sranda, pár soudních sporů samozřejmě, takže nikdy to nejde úplně samo. Ale krásné prostředí tady, fakt ty lesy a to. Takže ještě mám tady pár dotazů. Jo. Co jsem říkal lidem, aby do komentářů se ptali na rady pro začínající podnikatele. Prostě tak mě by zajímalo a spousta lidí by taky zajímalo. Zajímá je, když nemají žádný kapitál, jo, co bys jim doporučil jako zkušený podnikatel, co by měli dělat, prostě jak začít podnikat? Já si vždycky myslím, a je to i trošku tady u toho, co spolu vlastně chystáme, že by si měli najít něco, kde se úplně nevydají z těch svých finančních prostředků, aby zajistili rodinu, děti, bydlení. Prostě musí si adekvátně nějakým svým finančním možnostem najít business plán, který nebude vyžadovat nějaké přehnané nákladové požadavky. Nemůžou si otevřít banku, když nemají peníze, to je prostě jednoduché. No a když mají 0 korun, tak prostě tak zatím mají práci, tak není špatné někdy, když máš pořád tu práci, tak dělat bokem, začít si business, mít nějaký stálý příjem, ne? Nebo co si myslíš? Já jsem si jistý, že pokud člověk najde něco, co ho trošku baví a bylo by dobré, aby se v tom i vyznal, že vždycky, když se v tom člověk vyzná, tak to jde jako daleko snáš. Spousta lidí v mém okolí si chce otevřít kavárnu, restauraci, ale myslím si, že tohle to je jako většinou cesta k tomu, že to za chvilku nedopadne úplně dobře, protože kavárníků, barmanů, to jsou plány, které má úplně každý. No, já si daleko víc mají podle mě šanci lidi, kteří dělají něco specifického, čemu fakt vyznají se v tom, rozumí tomu, měli by si o tom vždycky zjistit, když něco chtějí dělat. Ostatně my sami to teďka vidíme, že se potýkáme s věcma, jasně, my máme produkt, máme plán, ale trošku nás překvapilo, jak je náročná ta technologie zatím vůbec nějaký takový produkt typu omáčky vydistribuovat směrem na zákazníka. Další věc, co se lidi ptali, jak mají přijít na ten produkt, chtěli by podnikat, ale vlastně vůbec neví čem, jo. Já třeba si pamatuju, že já jsem asi do 25 taky vlastně přemýšlel, v čem bych chtěl jako začít se nějak jako realizovat, že jsem mezi tím, byl jsem na výšce, studoval jsem na Fieldě angličtinu a tělocvik potom a s tím, že budu učitel, to jsem si říkal, že to prostě není jako nějak životní moje nějaké poslání nebo něco, co bych chtěl dělat celý život. No a furt jsem hledal, tak jsem odjel do zahraničí na pár let třeba a v zahraničí jsem tak nějak jako přemýšlel, co bych fakt jako chtěl dělat a
nějak mi to trklo, že bych se chtěl živit něco s těma multimédiama, kamerou, před kamerou, za kamerou. Já si právě myslím, že ty debilní keci, co jste točili, bylo vidět, že se u toho poměrně dobře bavíte. Jo. Takže jako bavilo vás to, takže nevím, jestli ta otázka je úplně na místě. Jako, jestli by to mělo být tak, chci hrát hokej, protože se tím chci živit, anebo jestli by to mělo být tak, že je něco, co mě baví, co mě zajímá a tím se potom budu živit. Jestli by to nemělo být jako postavené naopak, protože takové to chci něco dělat, aby mi to přineslo peníze, si myslím, že k těm velkým biznisům nikdy nevede. Většinou za těma velkýma biznesama stojí lidi, které něco bavilo, měli proto nějaký předpoklad. A protože si zatím tak tvrdohlavě šli, tak od začátku bylo jasné, že to dopadne dobře. Hmm. No tak spousta, tam se jmenuje to survival bias, že my vidíme akorát ty úspěšné případy nakonec, ale 90% případů třeba nikdy to nedotáhlo nikam a o těch už se nepíše. No. Je dost dobře možné, že právě jako teď do toho uděláš zásadní průlom, že tvoji diváci budou mít možnost vidět právě ty, kterým se to nepovede. Je to možné, právě proto já si myslím, že jedna z nejdůležitějších věcí je i prostě nebát se failnout. To je podle mě jeden z největších důvodů. No, proč si myslíš, že lidi chtějí podnikat, ale mají strach? Prostě podle mě jeden z největších jako důvodů, proč nezačne spousta lidí podnikat, že se bojí, že prostě neuspějí a že to uvidí jejich okolí, že neuspěli. Zase je otázka, chtějí podnikat. Chtějí podnikat nebo chtějí vyrábět sýry, chtějí vyrábět stoly. Podle mě by to mělo být tak, že chtějí něco dělat a nenazývat to obecně podnikáním. Jo, měli by chtít v životě třeba něco dělat, v čem mají nějaký předpoklad, v něčem, co je baví, jo, co nějakým způsobem je naplňuje a pak to může dopadnout. Já jsem taky začal dělat v IT biznisu, ale začal jsem dělat v IT biznisu, protože jsem to měl vystudované, šla mi matematika, takže to byl předpoklad, že by se to mohlo podařit. Kdybych si takhle dneska šel a řekl, tak budu dělat programátora, protože programátoři mají hodně peněz, tak si myslím, že to nikdy nedopadne. Já jsem nakonec programátora nikdy nedělal, protože od začátku jsem si spočítal, že bude výhodnější využít mé organizační schopnosti a na programování se domluvit s mojimi spolužáky, kteří proto měli větší předpoklad. Tak mohli byste začít, Čeňku, třeba vůbec s tím, jak jsme se dostali tady k tomu nápadu, nebo jak jsme se dostali k tomu našemu vzájemnému spojení, protože nápad byl tvůj. Ano, nápad byl můj, já jsem ti ho přednesl vlastně, já tady mám sepsané body, jo, které bychom chtěli i vlastně vám ukázat, jako když byste chtěli začít podnikat, co všechno my jsme v tom našem projektu museli jako provést za body, aby jsme se dostali do nějaké fáze. V téhle chvíli jsme ve fázi, kdy máme jako produkt hotový, máme vzorový produkt, ale nemáme zatím ještě teda připravenou výrobu, nemáme lahve, nemáme skoro nic, ale už jsme ve fázi, kdy se na to připravujeme. Ty starty nejsou jednoduché, ono to může vypadat jednoduše, ale zase tak jednoduché to kolikrát není, nicméně se improvizuje. No já myslím, že důležitá určitě, to bude zajímavé, ale nejdůležitější mi na tom celém podnikání vždycky přijde ta myšlenka. Aha. A až pak přicházejí tady ty věci, protože dlouho jsme se spolu bavili o bitcoinech, což je taková tvoje dominanta. No. To mě třeba až tak nezaujalo, i když samozřejmě jeden jsem pro jistotu koupil, kdyby ty tvoje prognozy náhodou vyšly. Ale to pro mě až tak zajímavé téma nebylo, ale pak si přišel s tématem, zatím tomu budeme říkat asi tématem, možná pálivá omáčka. Jako, já už bych to, jako, no, zatím vám nemůžeme říct teda, co to přesně je, protože ještě než se to začne vyrábět, tak je to jako pálivá omáčka. Ale není to jenom jako taková obyčejná pálivá omáčka, protože Čeněk přišel s tématem pálivé omáčky a já jsem říkal, je kečup, hořčice, sriracha, marmeláda. No. Takže to mě úplně moc nezaujalo, ale když mi ukázal, že na ten konkrétní produkt má poměrně zajímavý business plán, tak mi to začalo vrtat hlavou a v podstatě ještě ten večer jsem se Čeňkovi ozval, protože to nebylo
ahoj Martine, dneska jsme dojeli z boxu, pojď se mnou dělat tady biznis, dáme si to půl na půl. Ne, ne, on na to šel čeně chytře, on samozřejmě věděl, že potřebuje napřed nahodit dudici a chytit nějakou rybu, aby se o to nemusel starat on, protože on je takový ten pražský intelektuál. Povaleč. Povaleč, který ano, stává v 10, zatímco já už od půl 6 vystavuju faktury. Takže on to udělal chytře, on to takhle jenom jako zmínil, ukázal nějaké ty čísla, představil ten plán a já jsem mu teda ještě ten večer, protože jsem si ty čísla doma přepočítal, tak jsem mu ještě ten večer zavolal a říkám, tyjo, tak mohli bychom to spolu třeba zkusit, když mi dáš 50% podíl. Aha. A ty jsi mi říkal, tyjo, pojď se mnou do toho, ty to stejně sám nedáš a nikdo jiný ti to takhle neudělá. Jo, to je pravda, to je pravda. A ty, sám to ani nedělej, pojďme do toho společně. Ne, ale tak to bylo pro jeho dobro, jasně, protože samozřejmě. Je to takový jako profil člověka, který má, a to je pro všechny jeho budoucí biznisové partnery, on má spoustu dobrých nápadů, ale strašně malou pracovitost. Možná ještě jenom dodal, že samozřejmě jsem si taky udělal nějaký počáteční rozpočet, jaké budou investice a říkal jsem si, tohle by mohl být projekt, kde to riziko bude poměrně nízké, protože to je samozřejmě důležité. Že jo? Je spousta plánů, kde ty investice jsou v řádech 100 milionů, takže člověk si to jako dost rozmyslí, jestli to investovat nebo neinvestovat. Ale tady jsem chtěl, aby i ten náš nákladový podíl šel na půl, to znamená, aby to Čeněk s tím, co tím povalováním vydělal, utáhl. A přišlo mi, že tohle je takový vhodný projekt, i když už teď musím říct, že to, co jsem odhadoval, že budou naše náklady, tak už když jsme teď v nějaké fázi těsně před spuštěním, tak vidím, že to bylo podhodnocené. A tak to někdy není to na škodu, ne? Že si to špatně prostě spočítáš a pak už v tom si tak zháčkovaný, že už tě to prostě táhne dál. Jako my jsme chtěli nějaký fakt jako projekt, že do kterých dáme maximálně, každý jsme říkali z začátku kolik, 150 tisíc? Každý 150 tisíc a to samozřejmě už teď jenom s tím, co máme naobjednávané, no, jako jsme daleko přes, ale teď počítáme, předpokládám, že bychom se mohli vlézt s tím základním produktem a opravdu s tím, že budeme vědět, jestli to je živé nebo není živé, maximálně každý do milionu. No. Já vím, že minulý týden to bylo 500 000, že jsi překvapený, ale... Novinka pro mě, tak... Teďka je takový takzvaný breakdown, vám řeknu, co jsme všechno museli, v jaké fázi jsme a co jsme všechno museli teda zatím absolvovat a co by vy jste, s tím byste měli vypočítat, když byste chtěli třeba začít podnikat, jaké body to obnáší. Jo. Takže mám tady jedničku, mám napsané přednesení nápadu Martinovi, to už jsme trošičku probrali, prostě nějaký nápad jsem měl, řekl jsem mu to, na tom jsme se dohodli. Dvojka, propočítání počátečních nákladů a rentability projektu a velikost možné marže. No tak to jsem nechal trošičku na Martinovi, tady to, protože má zkušenosti jako s business plány různýma. Tam bylo samozřejmě potřeba uvědomit si, protože za mě by měl vždycky počítat člověk s tou nejhorší možnou variantou, měl by si opravdu prokalkulovat a z mého pohledu bylo zcela zásadní, abych tady v tom projektu nenechal peníze, které potřebuju pro zajištění rodiny, které potřebuju pro běžný provoz, běžný život. To znamená, zaujalo mě na tom projektu to, že ten začátek nebude finančně až tak náročný. Kdyby za mnou přišel s biznesem a řekl, že ten počáteční náklad, nebo propočítal bych, že ten počáteční náklad bude 10 milionů, tak je to věc, do které bych nešel. Tady jsem si propočítával, že to bude ve 100 tisících. Ve 100 tisících jsme si řekli rovnou, že to bude. Ve 100 tisících teď se trošku bojím, že to asi každého z nás překročí milion, ale na druhou stranu je to produkt, kde je zajímavá marže, kde i kdybychom to omezili jenom na Českou republiku, tak tím, že je to nějaký potravinový doplněk a vlastně je to opakující se spotřeba na straně uživatelů a za mě vím, že to chutná mě, vím, že to chutná mým přátelům, že jsou z toho nadšení, že to zkoušeli, to bylo vlastně úplně to první, co jsme udělali a co jsme si řekli, že uděláme, že to necháme vyzkoušet náhodně známým. Ty jsi do toho byl nadšený od začátku, tebe to úplně pohltilo, u tebe bylo vidět, že ať by ti čísla vyšly jakkoliv, tak se do toho stejně chceš pustit. No, tak to je nejlepší takový iracionální postoj, to je stejně nejlepší, kolikrát ne, takhle jako, že prostě aniž bys věděl, jestli tomu bude mít úspěch nebo ne, ale věříš tomu, tak prostě do toho se pustíš. A ještě další věc, jsme si říkali na začátku, že to bude do 100 tisíců a my vlastně jsme chtěli udělat to, že uděláme první vzorek nějakých 300, 500 nebo 1000 lahviček, podle kterých zjistíme vlastně, jestli to
jestli to vůbec někdo chce, jestli to bude mít nějaký úspěch jako prvotní, jestli ucítíme, asi jestli ti lidi fakt jako, jestli jim to chutná, jestli prostě to má naději, jestli to kupujou a tak dále. Jenže narazili jsme na problém a problém byl v tom, že ty si nechtěl slevit z toho, protože máte tady ty zkušenosti z Viral Brothers, jste dělali v podstatě nějaké podprahové reklamy, brali jste si tam nějaké produkty a viděli jste, některé se objednávají, některé se neobjednávají tak moc. Takže říkal, vlastně my reklamu děláme stejnou, ale jsou to jenom jiné produkty a najednou úplná blbost, které já bych vůbec nevěřil, má stovky, tisíce objednávek a chtěli jsme udělat tady tohleto i vlastně s tím naším potravinovým doplňkem nebo s tou naší omáčkou. Ale narazili jsme na problém, že si nechtěl slevit z designu, že si říkal, design toho produktu z mých zkušeností, které mám z Viral Brothers, je základní. To znamená, začali jsme vlastně hledat to, do čeho ten produkt zabalíme, aby to vypadalo pro to testování dobře. A narazili jsme na problém takzvaného MOQ. To je minimal order quantity. Minimum order quantity, nejmenší možný počet objednávaných vlastně kusů, nějakých těch lahviček nebo vršku. No a přišli jsme teda do fáze, kdy jsme se nám fakt jedna zalíbila, ale tam bylo MOQ, bylo kolik? Předpokládali jsme, že to bude v jednotkách tisíc, nakonec máme v tuto chvíli objednaných 50 tisíc lahví. To znamená, to jsou lahve, do které si, pokud se nám projekt nepodaří rozjet, tak do které si ještě děti našich dětí pravděpodobně budou dávat v různé jako domácí výrobky. No. Což ještě jako 50 tisíc nebyla taková hruza, protože pak už jsme teda si, nějak vnitřně jsme se stotožnili s tím, že, a to je ještě teda roční objednací množství, stotožnili jsme se s tím, že OK, tak 50 tisíc lahví objednáme, z toho uděláme teda samply a už budeme připraveni i na ten ostrý provoz. No a pak nám ale přišla ještě minimální objednací množství na vršky, které bylo 100 tisíc. Takže prostě nakonec to dopadlo tak, že z původně, které jsme chtěli udělat tisíc samplů, na kterých se vyzkoušíme, prostě, jestli to funguje nebo ne, a když tak to zabalíme s nízkými náklady, tak jsme se dostali do stavu, kdy fakt jako, jak Martin říkal, já si myslím, že design je strašně důležitý, takže jsme prostě nechtěli na tom slevit, a než nabízet lidem něco, co se nám nelíbí fyzicky, tak jsme radši prostě si řekli, no tak jo, tak to riskneme, jdeme do toho all in, nakoupíme 50 tisíc lahví, 100 tisíc vršků. Takže mně se na tom líbí to, že prostě, že jsme se vehli do toho takhle, že žádných teda 1300 kusů, ale prostě, jestli to bude pruser, tady ten projekt, no tak budeme mít fakt jako těch 100 tisíc vršků někde, už se v tom můžeš koupat v bazéně třeba pak, nebo já. Ty si to můžeš dát na svůj střešní byt na terasu. Jo, to už včera vlastně vymysleli. Jako dlažbu. A nebo prostě budu natáčet na YouTube videa, jak se v tom koupu a třeba se mi to vrátí někdy, aspoň trošku ta investice. Nebo potom, vy co fandíte Čeňkovi, tak my bychom udělali, teda pokud to dopadne hodně špatně, potom nějakou takovou charitativní sbírku a budeme vám posílat vršky třeba na krk a tady ty láve. Ale oni se ví, to ne, přece je sbírka vršku, ne? Jo, takže by se mohli minimálně pomoc. Počkej, tak jo, tak to bylo zhruba to, no. Tak to bylo těch propočítání. Domluvení podmínek, no, jak jsme na tom, domluvili jsme se, teda v tomhle biznisu. Jedeme 50 na 50, takže za mnou jde ten prvotní nápad, za mnou jde marketing. A je tam ještě něco, nebo umím něco ještě? No, jako původně jsem si myslel, že i celkové to zapojení do projektu bude půl na půl, ale narazili jsme na ten problém toho pozdního stávání učenka, takže nakonec se vlastně ukázalo, ale já jsem s tím od začátku tak trochu počítal, že na mě bude opravdu zařízení veškerých, ale úplně veškerých těch administrativních záležitostí a Čeněk si vezme na starost, ale potom to seznámení celé České republiky tady s tím, tady s tím produktem a že opravdu, protože ono i přes tu dobu, jak to neustále testujeme, už toho měl mraky, měl to na všem, ale musím říct, že pořád i po té době je z toho nadšený, takže on je člověk, který tomu bezmezně věří a zlomil i takové tady z našeho okolí ty počáteční hejtery. Jo, který to sedlo. No, sedlo ten poprvé, když to zkoušel, to je hnus a teďka to nemůže dopustit, to jít pořád, že? Je to tak, no, takže, a já jsem to viděl sám na sobě, já jsem si to udělal, tenkrát, jak jsem to přivezl z toho Tajvanu,
tak jsem si to vytvořil doma. No a postupně jsem zjistil, jako, že si to dávám taky snad a pořád si to dávám skoro na každé jídlo. Takže prostě ve chvíli jsem si říkal, když to používám já, tak bude spoustu určitě dalších lidí, kterým to může taky takhle zlepšit život jako mě. Takže to prostě bylo u mě to. Takže jsme v tomhle dílu jsme teda 50 na 50, zakládali jsme akciovku, jsme 50-50. Ezeročko, což je trošku jiný. Pardon, v tom, možná bych tady k tomuto jenom jako řekl, jak to funguje, protože spousta především mladých lidí má nápady a potom je úplně setnutá tím systémem v okamžiku, kdy opravdu to má začít dělat tak, jak se to dělat má. To znamená, my jsme si rovnou řekli, nebo myslím, že ani jeden z nás si nemůže poškodit reputaci tím, že budeme někde dělat něco na koleně, někde něco na koleně prodávat a pak z toho bude nějaký průšvih, anebo prostě tam bude nějaká nekvalita, to znamená, řekli jsme si, počítáme s tím, že budou nějaké počáteční administrativní náklady, to znamená, museli jsme vyřešit ezeročko, museli jsme vyřešit sídlo pro ezeročko, museli jsme oslovit notáře, notář nám sepsal společenskou smlouvu, museli jsme vložit základní kapitál, zajít do banky pro potvrzení, zajít na živnostenský úřad, vyřídit si živnostenské oprávnění, teď zrovna řešíme s hygienou, jaké jsou nezbytné náležitosti, které musí na obalu každého takového produktu být, jaké se tam musí uvést nutriční hodnoty, takže je poměrně, taky řešíme provozovnu, kde vlastně to budeme fyzicky připravovat, aby splňovala všechny podmínky, které na to hygiena klade, takže není to taková úplně zábava dělat takhle věci na koleně a přijít s něčím dobrým je fajn, ale když se to má převést do opravdu regulérního podnikání, tak je zatím spousta věcí, které je potřeba udělat. Hmm. Teď si přednesl nějaké ty věci, já tady mám tady body, tak já ještě projdu, ať to dáme dokupy, takže domluvení podmínek, spolupráce, to jsme ty podíly, rozdělení úkolů, tak ty úkoly to jsme si nějak jako rozdělili lehce, asi to pak jako se ještě musíme za pochodu, ještě budeme řešit. Další pak, pak se hodně těch tvojich přesunulo směrem ke mně, protože jsem byl v Praze. Ano, ano. Mám tady ještě, co jsme museli udělat ze začátku, co jsme nezmínili. Brainstorming, jo? Brainstorming, název produktu, to je taky strašně důležité, protože ve chvíli, kdy vytváříte produkt a podle mě je velmi důležité prostě, jak to zní těm lidem a může to podle mě být i rozdělavá věc, co se týče úspěchu či neúspěchu. Jako. Udělali jsme to první, to znamená, ověřili jsme si, že tomu produktu můžeme věřit. I včera na focení stavil se tam za náma Aaron, kamarád z Anglie, fotograf Ondra, který to fotil. Vyzkoušeli tady ten produkt přímo na potravině a měl takovou anglickou unbelievably, surprisingly good. Překvapivě dobrý produkt, překvapivě dobrá chuť. I fotograf, ale ten vlastně od rána nejedl, takže tam těžko říct, jestli to opravdu bylo nezávislé hodnocení. Ale věděli jsme, že ta chuť je dobrá. Čeněk bezpodmínečně trval na tom, že bez ohledu na náklady musíme vyřešit design toho obalu. A teď jsme přišli k tomu, že musíme taky ale na ten obal dát nějaký label, nějakou značku. A od toho vlastně musíme dát i nějaký název, pod kterým to budeme propagovat. To znamená, oslovili jsme grafika, ale předtím, než jsme oslovili grafika, jsme museli přijít s tím základním, a to je vlastně název, který se bude objevovat všude, který se pravděpodobně musí objevit na webové doméně a bude pro ten produkt charakteristický, zároveň bych ho měl vystihovat. Hodně jsme bojovali s tím, aby to bylo zákazníkům srozumitelné, protože přece jenom ta lahvička na omáčku není úplně velká, aby tam šlo vypisovat, aby to bylo úderné, aby to bylo srozumitelné. Posílali jsme si nápady a nakonec vlastně jsem dal za pravdu Martinovi, který vymyslel jeden název, který prostě nakonec se stal finální a tam jsem s tím, i když za začátku jsem si říkal, nevím, jo, ne, furt jsem nad tím přemýšlel, furt jsem měl v hlavě předtím, že to dám podle nějakého, já nevím, podle ostrovu Kotao, kde třeba rád jezdím do Tajska a je to takové prostě moje srdcovka, ale nakonec jsem prostě se tady od toho odprostil a nechal jsem to a dal jsem za pravdu Martinovi a je to vlastně z jeho hlavy nakonec. No mě jako z hlavy oslovili jsme samozřejmě zase jako větší kolektiv známých z důvodu toho, aby jsme si
udělali nějaké takové interní hodnocení, protože myslím, že je vždycky dobré v nějaké menší pracovní skupině to vydiskutovat. V okamžiku, kdy já jsem vlastně tady ten nápad uvěřil Čeňkovi, tak už ani mě samotnému se úplně nedalo věřit. To znamená, trváme na tom, aby jsme měli tu zpětnou vazbu. My potřebujeme vás, kteří když to uvidí, tak se budou rozmýšlet, jestli to objednat nebo neobjednat. A to znamená, potřebujeme spoustu tady těch nezávislých zpětných reakcí, aby jsme nepropadli takovému tomu našemu zapálení pro tu věc. Jo. Dobře, tak to máme brainstorming, potom jsme teda toho grafika našli, to bylo přes Martina, který používá ve svých firmách, tomu jsme zadali prostě naše nápady a všechny jeho grafické nápady, co nám poslal zpět, tak jsme byli... Jak tady jenom jako řekl, že jako, obecně je... tady chtěli jsme, aby to bylo na top profesionální úrovni, což pokud bychom byli začínající firma, která by neměla třeba s tímhletím zkušenosti, by mohlo být jako extrémně drahé. Tím, že já už delší dobu podnikám v podstatě nějakých 24 let, to znamená, mám za tu dobu spoustu kontaktů a spoustu šikovných kluků, kteří to opravdu dělají na špičkové úrovni a dá se to sehnat za slušné peníze. Čeněk se toho napřed trošku obával a říkal, měli jsme nějakou agenturu, nějaké jako profíky v Praze, s kterými já chodím hrávat hokej a tak dále a nakonec teda, když viděl ten výsledek, tak byl sám si myslím překvapený i třeba s tím fotografem, což je tady moc šikovný mladý kluk vlastně z Příbora, že je spousta opravdu mezi mladýma lidma spousta šikovných lidí, kteří dělají špičkovou práci opravdu na, myslím si, na světové úrovni a přitom to není za žádné nehorázné sumy. Takže to a ještě jenom k tomu teda designu poslal nám pět nějakých návrhů, líbili, nebo tři návrhy ze začátku, líbily se nám úplně všechny, no měli jsme tam nějaké malinké úpravy, ukázali jsme to ostatním lidem, samozřejmě všichni taky nevěděli pořádně který, protože se jim líbily všechny, říkali, většina lidí říkalo, ať vyberete kterýkoliv, tak je dobrý. Tak my jsme nakonec vybrali, co se nám, já mám rád jako minimalistický design, co nejvíce prostě jako jednoduchost a to tam jeden z nich byl a ještě jsme tam po nějaké malé úpravě, tak nám to upravil tak, že to vypadá jako fakt hezky, jako, že se nám to líbí, tak snad se to bude líbit. Myslím, že to bylo hned z první, prostě přišel návrh, který to nebylo, že tady bychom chtěli 60% změnit, ale řekli jsme si, jo, tohle je prostě přesně ta cesta, kterou chceme jít. A to jsme se přitom si myslím snažili, ani jsme moc neposílali vizuálně nic, jak by to mělo vypadat, jenom jakoby slovní popis, co si představujeme, nechali jsme to na fantazii grafika, myslím, že jsem to moc povedal. Takže další tady. Hledání vize a cílu, kam to chceme dotáhnout, tak jsme si začátku říkali hned, jo, i Martinovi, i já, tak tím, že já jsem předtím dělal videa do světa, tak jsem si říkal, jestli tady budu dělat v Česku něco, tak samozřejmě Česko by mělo být jenom testovací jako základna, ale ta vize nebo ty cíle jsou samozřejmě prostě světové, nebo minimálně evropské v první fázi, jako to znamená... Evropské, ale musím říct, stále počítáme s Velkou Británií. Po Brexitu to bude sice složitější. Jo, samozřejmě, takže prostě určitě, když to chceme dělat, takže jako chceme Česko, ale chceme, aby to prostě, i když to bude ze začátku jako tlačit třeba přes své sociální média, přes YouTube a proto i dělám tuhle reality show, aby vlastně lidi o tom i se nějak jako dozvěděli. Jednak se něco naučili, jednak se o tom dozvěděli, ale samozřejmě potom je určitě cíl, aby to fungovalo i bez mě, prostě já tam nemusím být jako žádná tvář a dostat to do fáze, kdy to prostě ten projekt bude samostatný a bude fungovat. Ano, to je klasická Čeňková představa od začátku, něco takhle lehce nakopnout, párkrát se k tomu na kafe potkat, něco málo do toho zainvestovat a pak ideálně 2 až 3 roky cestovat jako s tím, co mi to vydělalo. Ale myslím si, že už jako po včerejšku má představu, včera jsme fotili a focení ho naprosto zmohlo. No, protože jsem musel samozřejmě i zároveň jíst ty produkty potom, na kterých jsme to testovali, takže ještě jsem se musel obětovat a jíst to, ale to taky není jednoduché, to by každý taky asi jen tak neudělal prostě pro dobro.
Jo, dobře, tady mám sedmičku, to testování vzorku mezi přáteli a výběr toho nejlepšího, to už jsi zmínil předtím, potom poptávání lahviček a komunikace s dodavateli. Tamhle možná bych ještě u té sedmičky, to znamená to testování, tam jsme jako narazili na vážný problém opravdu v tom, že to tvoje křídlo propagovalo jakoby extrémní verzi toho produktu s jednou tou složkou jako extrémně obsaženou a s tím jsem jako, nebo snažil jsem se to malinko brzdit, protože myslím si, že kdyby to prošlo úplně v té variantě, kterou vy jste měli představu, takže to by opravdu se jako stalo takovou, prostě že těch 50 tisíc lahviček by nám pak stačilo třeba na 20 let. Dobře, tak jo, osmička. Poptávání lahviček a komunikace s dodavateli, to už si taky nakousil. No tak to samozřejmě si úplně selhal. To tam jsem selhal, ale tam si zase silný ty a Martin, máme společný e-mail, kde se na to dívám a mě fakt jako i fascinuje, jakým stylem Martin prostě komunikuje s těma dodavateli, jak je prostě tlačí neustále od začátku, dejte termín a každý den je bombarduje, něco jste slíbili, dodržte to a to je podle mě taky strašně důležité, protože kdyby to bylo na mě, tak já napíšu a mi napíšu, no to sice jsme říkali, ale nebude to. A já bych řekl, no tak to nebude, tak já nejsem takový úplně jako člověk, který by někoho tlačil do toho, prostě nemám rád úplně ty konflikty, to Martin je zase v tom dobrý, tam prostě když něco někdo řekne, tak ho tlačí a Já totiž bych chtěl za sebe stihnout předvánoční sezónu. A k tomu tlačím, samozřejmě je nějaká výrobní perioda pro ty lahvičky, je nějaká výrobní, nebo oni to nazývají lead time pro ty vršky. Teď ještě tam vznikla komplikace, my jsme si neuvědomili, že není jenom lahvička a vršek, ale zároveň ta potravina musí být nějakým způsobem zavakuovaná v té lahvičce, to znamená zase tam ještě jako jeden výrobní mezistupeň a nějaká technologie, která tady to zajišťuje. A je to všechno dost naknap, protože třeba než se nám ozval dodavatel lahviček, tak Čeněk mi vlastně po 10 dnech volal a říkal, no tyhle, ty jsi to sice všechno poslal, ale jako nemáme nic zpátky, žádné lahvičky nemáme a shodou okolností za hodinu po tady tomu telefonátu nám teda konečně odpověděli, protože musím říct, že my lahvičky nepoptáváme, nebo zkoušeli jsme poptávat v České republice, zkoušeli jsme klasicky Alibabu, že to dovezeme z Číny, že to bude nejjednodušší, to jsme si říkali, jo, tak tam je všechno, to máme vyřešené za 3 dny a dojede to tady za týden, ale takhle to u těch lahviček nefungovalo, lahvička, kterou my jsme našli, tak bude prostě vyráběná pro nás, má opravdu relativně dlouhou, tuším 8 týdnů, Ne, vršek má 8 týdnů výrobní periodu, lahvička má 2 až 3 měsíce výrobní periodu, to znamená, my teď čekáme na to, jestli lahvičky dostaneme na konci října nebo na začátku listopadu a dodavatel, který je teda velká nadnárodní firma, tak má zase problém, že musí skoordinovat ty vršky, protože k mému překvapení firma, která vyrábí lahvičky, nevyrábí vršky, což mě překvapilo, to znamená, zase poptává u jiného dodavatele vršky, jsou tam určité standardy těch hrdel. Je to poměrně komplikovaná záležitost, když se v tom člověk nepohybuje, je vždycky dobré, aby si našel někoho, kdo tady ten biznis zná, poradil se s ním a ušetří si strašně moc času. To znamená, můžete mít super nápad, ale může vás potom dostat ta znalost toho know-how kolem té dané technologie a úplně se v tom ztratíte, takže vždycky si najděte jakoby odborníka na tu danou problematiku, zkonzultujte to, aby vám pomohl s těma doprovodnýma věcma. Přesně tak. Další tady mám. Vybrání nejlepší lahvičky z poslaného vzorku, tak to jsme prostě... Ty poslali nám nějaké vzorky, 10-15 vzorků, to jsme vybrali, taky jsme se ptali, ale tam jsme dali hodně na intuici i naší, jako co se nám líbilo nejvíc, tak to jsme vybrali pak nejvíce asi podle nás. A hlavně teda ještě musím říct, že ve finále jsme si řekli, protože už jsme se v tom občas trošku zamotávali, jaký návrh grafický, jakou lahvičku, jak to zkombinovat, tak ve finále jsme si řekli, tady tohleto obecně víme, že jdeme dobrou cestou, že máme dobrou lahvičku, že máme dobrý návrh a to, jestli to doladíme o to poslední procento, už jako není pro úspěch toho produktu pravděpodobně rozhodující, že to nestojí za ten investovaný čas, takže jsme se na něčem potom poměrně rychle zhodli. Desítka byla zadání grafického designu a výběr toho nejlepšího, to už jsme probrali. Jedenáctka, zjišťování na zemědělském úřadě, co vše potřebujeme pro start produktu, to je taky důležité, když někdo chce něco nastartovat, tam si volal ty na zemědělský úřad, tam ti řekli,
Jo. To je poměrně samozřejmě komplikované, protože tam je ještě jednak to je tuším nějak jako regionálně. My tady vlastně spadáme pod Moravskoslezský kraj, ale odkázaný jsem byl do Olomouce. A tam na tom úřadě má každý z těch úředníků na starost jako nějaký produkt a každá ta skupina těch produktů má nějaké své speciální požadavky právě k tomu, nějakým, aby nebylo klamání zákazníků. Je takový ten obecný požadavek samozřejmě splňovat ty hygienické podmínky, mít nějaké to zpracované to HCCAP, to je nějaká ta standardizace těch procesů, aby nedocházelo k, aby nemohlo dojít k nějakému, protože přece jenom je to potravina, aby nemohlo dojít k nějakému selhání. No a pak ke každé ještě skupině těch potravin se vážou jako nějaké přísné regule, dokonce jak velkým fontem to má být, tuším, uvedeno na tom obalu, je těch požadavků poměrně hodně. 12. Zajištění místa na výrobu schválené hygienou. Ono ve chvíli, když chce člověk vytvářet nějaký produkt, který je, něco má společného s potravinami, tak samozřejmě potřebuje nějaké hygienické schválení, takže tam... No to jsme rovnou si řekli, že pro nás není alternativa nějaké takové místo budovat. I když jako do budoucna bych to třeba nevylučoval, pokud opravdu by ta distribuce byla masivní. To znamená, že tady nemáme v tuto chvíli ještě vybrané definitivní místo, ale nějakým způsobem nám nahrává celkově teďka ta krize v tom pohostinství, protože za rozumný peníz se v podstatě dají sehnat místa, které tady ty podmínky splňují. To znamená, z toho to v tuto chvíli úplně nemáme obavu. A zatím to vypadá, že využijeme místo, které se využívá k výrobě něčeho jiného a my si tam vlastně produkt připravíme v průběhu několika víkendů a pak ho uskladníme odpovídajícími podmínkami, aby jsme zatím jakoby minimalizovali tady ty náklady na to, že budeme budovat nějakou výrobnu a víme, jaké jsou teď ty požadavky, že rohy snad musí být kulaté, nebo já nevím, aby to šlo dobře, aby že musí být dvě toalety v dosahu a tekoucí voda, teplá voda tam a další věci, je toho prostě poměrně dost, pokud bychom to chtěli, budovat sami. Přesně tak. Samozřejmě personál musí mít potravinářské průkazy a další záležitosti, takže tady tohle to máme nějakým způsobem připravené a v okamžiku, kdy budeme mít termín dojezdu lahviček, protože nechceme teďka ten produkt vyrábět a uskladňovat mimo ty lahvičky, protože v lahvičce dojde k zavakuování a pak bude minimální riziko toho, nebo respektive nulové riziko toho, že by se s tím cokoliv stalo, protože tam nebude prostor pro to. Pak 13. pak jsme zjišťovali tedy, co přesně musí obsahovat informace za informace design na obalu, složení a tak dále. To si taky někde zjišťoval ty, to si někomu volal? To jsem taky zjišťoval, byl jsem na živnostenském úřadě, z živnostenského úřadu mě odkázali právě na tady tu státní zemědělskou inspekci a tam mě paní odkázala na nějaký zákon, který mám poznačený, kde tady tyhle ty informace člověk najde, to přitom můžu potom dohledat a případně to tam můžeš klidně zveřejnit, kdyby někdo se do něčeho podobného chystal. Ale víc jsem se tomu nevěnoval, protože tady tohleto i dost pomůže, respektive já vždycky v tom podnikání razím heslo, že když se to bude hodně dlouho zjišťovat a člověk to bude chtít mít jako ze 100% připravené, tak to v podstatě nikdy nerozběhne, protože těch nařízení jenom přibývá, žádné se neruší, to znamená, snažím se vždycky na takové té zdravé hraně, to znamená mít ty věci, z kterých bych hrozil velký průšvih, opravdu v pořádku, mít to všechno legálně, co se týče zdanění a podobných záležitostí, ale úplně si nelámu hlavu tím, že mi bude chybět jedno písmenko nebo že mi bude chybět jeden údaj na tom produktu. Až si toho někdo všimne a bude to chtít opravit, tak nám dá maximálně nějakou pokutu, předpokládám, že asi to jako větší prošvih nebude. Pak tady mám 15. a 16. zajistit sídlo firmy plus založení firmy u notáře, tak to jsme prostě si sídlo firmy jsme si vytvořili a potom jsme museli zajít k notáři, tam jsme zaplatili kolik asi? Notář 11 500 faktura od notáře za založení společnosti a nějaké ty související věci. Myslím, že jsme dávali každý 1 000 korun vstupní kapitál. Něco takového. 17. Zajistit živnost na živnostenském úřadě. Tam jsme byli společně, tam jenom přijdeš, tam jsme potřebovali sídlo firmy.
potvrzení od notáře, že jo? Co ještě? Tam v podstatě stačila ta zakládací smlouva od notáře, ono je to takové trošku přebíhání. U notáře si člověk založí firmu, dostane nějaké doklady, pak musí do banky, v bance musí dostat potvrzení o tom, že složil ten základní kapitál. Tohle to potom oba dva ty dokumenty podle mě potřebuje, když jde na živnostenský úřad. Nejsem si jistý, jestli vyžadují na živnostenském úřadě i to potvrzení o složení základního kapitálu, ale myslím si, že jo. Potom vezme vlastně tady tyhle ty dokumenty zase zpátky, teda ten živnostenský za to potvrzení o složení základního kapitálu, musí to zpátky zanést k notáři. A notář, a mně samozřejmě se ještě stalo to, že, a to doufám, že dneska do půl 12 stihnu, protože paní na živnostňáku, když nám zakládala živnost, tak si tam chtěla nechat originál té zakládací smlouvy od notáře, že si ji okopíruje. Okopírovala si ji, já jsem potom byl nějak ve spěchu, takže jsem si šel vyzvednout živnostňák a tohle to jsem nechal na živnostenském úřadu, ale už jsem tam dneska volal a je to nachystáno vyzvednutí, takže teď to předáme notáři a notář provede zaslání do toho rejstříku. Ono to zní jako složitě. Ve chvíli, kdy člověk, já bych chtěl si zakládat firmu a tady tyhle věci prostě si zjistil, jak to udělat, tak to zní docela složitě. Jak to říkáš, je to složité. Nicméně oni ten každý ten krok, když někde přijdeš, tak ti řeknou, co máš udělat dále. Že jo? To jo, to si myslím, že poměrně není potřeba se obávat, to poměrně funguje. Na tom živnostenském úřadu je to už jako o hodně lepší, než já se to pamatuju ze svých začátků. Protože třeba my jsme firma v tuto chvíli registrovaná v Praze na nějakém pronajatém sídle, ale bez problémů všechny tady ty záležitosti jsme vyřídili v Kopřivnici na živnostenském úřadu. Takže to už oni si nějak jako předávají, tady ty základní věci už fungují, samozřejmě větší elektronizace a méně návštěv by určitě podnikání prospělo. Tady mám osnáctku, zajistit firemní bankovní účet, tak to prostě to je jenom každá firma potřebuje svůj účet, tak to... Je to tak, ale zase to musí být na dvakrát, protože napřed se musí založit účet pro složení základního kapitálu a až se nám potom vrátí, že budeme mít přidělené IČO, což teď budu čekat, až ten notář to všechno odešle na ten krajský rejstříkový soud a tam nám teprve přidělí IČO, tak teprve potom půjdu zpátky do banky, tady ten účet se zruší a založí už nový standardní firemní účet. 19. tady mám zajistit stroj na IHS Liner, o tom už jsme taky mluvili, to je ta pečeť na uzávěr, to je zatím v procesu, to prostě potřebuje každý, nějaká omáčka potřebuje mít zapečetěno, aby to z toho nevytíkalo a podobně, a aby měli ten konzument jistotu, že nikdo předtím do toho nějak nehrabal a je to prostě všecko nezávadné, tak to na to je třeba nějaký stroj, ten se jmenuje IHS Liner, myslím, že to je, teď si nevím, co to je, myslím, induction liner možná. Induction ještě. Heat line. System. Induction heat system, to znamená, že to musí být teplně nějak, jak se tam zapečetí. No to je teďka v procesu taky, to potřebujeme k těm vrškům nějak, tak to nám zajistí asi nejspíše ti lidi, co nám zajišťují v podstatě ty lahvičky. A to, tam to stojí kolem kolik? 2200 euro. Něco přes 50 000 korun, takže to je další jako náklad v podstatě. Nicméně zvažovali jsme, protože mohli bychom to dělat i bez toho, ale přišlo nám, že to riziko toho při té následné distribuci, protože ne vždycky na to jde úplně dohlídnout, že jo, vezme to nějaké zásilkovna, DPRčko, PPLko, budeme to posílat a pokud by to nebylo zavakuované, tak je tam obrovské riziko zavlečení nějaké infekce a to jsme nechtěli podstupovat, takže jsme si říkali, že tahle ta investice není tak velká a stojí nám za to, aby jsme se vyhnuli budoucím případným velkým problémům. 20. tady mám zajistit webové stránky a obsah. Takže obsah, to půjde za mnou, většina toho, takže že já budu psát prostě ten obsah. I jsem to dal nějaké návrhy dohromady, jak by to asi mělo jako vypadat, jak si to představuju. A přehodil jsem to na Martina, který má zase... Jedna ze společností, kterou mám, tak se věnuje i tady vlastně té e-komerci, takže mám jako šikovné kluky, kteří tady to řeší, ale po vzájemných diskuzích, to znamená, máte nějaký název produktu, museli jsme hned zaregistrovat doménu, podívat se, co je vlastně volného, aby jsme do budoucna měli nějaký garantovaný prostor, kam to budeme umístěvat a který můžeme uvádět všude, to znamená, doména byla důležitá, to jsme vyřešili. A pak jsme diskutovali, jaký vlastně bude způsob toho prodeje, protože to má zpětný efekt na to, jak by měly vypadat ty stránky nebo e-shop. My tím, že chceme hodně ten produkt distribuovat přes internet, přes virtuální prostředí, tak jsme se hodně zaměřili na hlavně
jednoduchost, aby to šlo objednávat v podstatě jednoduše z mobilu, protože dneska opravdu jde vidět z těch statistik obrovský u těch uživatelů od počítačů na mobily. Dneska se každý všechno snaží vyřešit na mobilu, to znamená, jak jsme se zeptali vlastně našeho syna, jestli už četl ten e-mail ze školy, tak on řekl, cože, mě někdo něco poslal na e-mail, no to už je snad pro brontosaury, ne, takže... Takže a co používají teda dětka? Oni používají messengery, ano, oni používají messengery. Jo, takže e-maily jsou mrtvé. A tak tady mám 21, to už je jedna z posledních věcí, co jsme zatím udělali, a to je vytvoření produktových fotografií a propagačních materiálů. To jsme točili a fotili jsme včera, ale během toho, co jsme to viděli a byli přítomní, tak to vypadalo fakt super, tak z toho jsme nadšení. No. A to myslím, že je jako jedna z takových věcí, kdy už to potom člověka, to vždycky jde na Čeňkovi vidět, když má řešit objednání IHS, Lineru, tak jako to je prostě strašný úděl, ale jakmile se řeší nějaký design nebo se řeší nějaké focení, tak se mu ty oči rozzáří, jako daleko víc za to baví. Jo. Takže jako podnikání je z 90% dřina, ale pak je tam potom těch 10%, které na tom jsou jako krásné, no, jak něco nového vzniká. Prokrastinace, to je prostě, ale mezi tím, jak prokrastinuju, tak zase o to víc přemýšlím a tam dostávám ty nápady. Jo. Takže to zase... Nikdo nemá tolik času na nápady jako Čeňík. Dobrý, tak jo, to je asi všechno tady. Končíme.